Ahoj, já jsem František, vedle mě sedí Pavel a tohle je Abstrakt. Dnešní pozvání přijal Pavel Karous. Děkuji moc za pozvání. Dobrý den. Pavle, vy se věnujete umění ve veřejném prostoru. Co vás k tomu vlastně inspirovalo, co vás k tomu vlastně vedlo? To je hodně jednoduchý. Já jsem studoval sochařinu nebo monumentální tvorbu Mariana Karla na Vysoké škole umělecko-průmyslové, takže jsem se zajímal o sochy prostě ve veřejném prostoru z podstaty své profese. Veřejný prostor mě vlastně jako přivádí k tomu, co vlastně jako děláte vy. A to by mě vlastně zajímalo, jak jste se vlastně jako dostal k tomu, nebo co stálo za zrodem té myšlenky těch vetřelců a volavek. No to je vlastně hrozně jednoduchý. Já jsem sochař, nebo studoval jsem, když jsem začal dělat ty vetřelce volavky, tak mi to jako, začal jsem to dělat na vysoké škole. Už na vysoké škole? Na vysoké škole, kde jsem byl na monumentální tvorbě u Mariana Karla, takže tam vlastně se ty věci jako řešily. Ale zároveň jsem se jako pokoušel zubnout, což se mi samozřejmě nepodařilo, ale jezdil jsem na kole po sídlištích, který jsem měl rád. A fotil jsem si prostě ze zájmu, jako sochař jsem se zajímal prostě o díla jako předchozí generace tvůrců a vlastně mi docela rychle došlo, že je tam obrovský rozpor mezi tím, co se na té škole učíme a co vlastně vidím, jako zažívám v tom veřejném prostoru, hlavně těch, který byl vybudovaný prostě po těch 70. nebo 60., 70., 80. letech. A co to bylo? No, vlastně v 90. letech, nebo v koncem 90. let a na začátku století byl takový paradox toho vzdělávání, že se vlastně celá ta doba, jako kdybych to řekl zjednodušeně, prostě měla natřít na černo, zašít do pytle, hodit do studně a vlastně se mluvilo, vlastně se o tom jako nemluvilo, nebo bylo to považované za něco jako ekelhaft. Prostě pejorativní náhled na celou tu a vlastně, ale přitom já jsem jezdil na kole a viděl jsem tam Hugo de Martina, Mariana Karla, Kopeckýho, Stanislava Libenského, Raslavu Brichtovou, naprosto velkorysý, častokrát minimalistický, nebo nějaký radikálně geometrický abstrakce, kinetický objekty, věci, které spolupracují s počítačem v 60. letech a tak dále. Řekl jsem si, tohle jakoby nějaký obrovský rozpor. No. Jasně. Chápu. No, já si právě jako pamatuju, že když jsem to vnímal jako dítě, tak já jsem třeba z barrandovského sídliště. A tam samozřejmě jako ta signifikantnost vlastně těch děl, které tam byly vloženy, které už jsou samozřejmě dneska úplně vymetený, jo. Vlastně, ale tam bylo, já si teďko nepamatuju přesně ty autory, jo, ale vy budete určitě vědět, že jo, vlastně, jak tam bylo jak je taková ta Chaplinova škola vlastně, u Chaplinu, tak tam byl vlastně takový ten chromový úzel vlastně. A kousek vlastně nad tím vlastně opravdu obrovský takový jako geometrický vrták vlastně a jsme si jako říkali jako děti, kde si to tady vzalo, jako to přijde to z vesmíru, jako prostě, nebo co to vlastně jako je, jo. No ale nekoukali jste na to jakoby negativně, ne? Vůbec, já si pamatuju, nebyli jste ovlivněný ne, vůbec, já si pamatuju, že nás to jako imponovalo, jo, že to přišlo. To byl hrozně zajímavý příběh k tomu barrandovskému sídlišti. Oni tehdy, že to byl Helce s Kellerem, vlastně jako první takový postmodernisti v architektuře, nebo ne první, ale v Čechách takový jedni z prvních. A oni udělali jako podle mě geniální věc, že oni jako si řekli, oni chytli vlastně trošku tu perestrojskou éru za časy a řekli, co mluvíte o demokratizaci, tak pojďme vybírat ty věci na základě, jako pojďme tu veřejnost skutečně jako zapojit do toho výběrového řízení. A tehdy se to nějak vystavilo, myslím, ve Fragnerové galerii ty modely. A to, co nás dneska třeba překvapí v té jakoby současné době, že ta veřejnost by zvolila, jakoby dávala puntíky prostě na ty návrhy a úplně odmítla ty figurativní věci od těch stalejch Simotů, Hánů a Axmanů. Všechno to, co zavánilo trošku Sorelou, to dostalo ani puntík. A naopak takový ty vtipný, progresivní věci, postmoderní nebo jako abstraktní, radikální, že jo, anebo který mluvili nějakou jakoby humornou novou figurací. Tak prostě ty dostali napáleno a oni řekli, hele, dělnická třída promluvila, tak na základě hlasování. Samozřejmě počítáte s tím, že kdo přijde do té galerie, že jo? Vy vlastně tím, že zvednete v uvozovkách, jako zvednete zadek a jdete někam volit, tak už jakoby se předpokládá, že to je nějaká kulturní předznalost a máte nějaký zájem na tom, aby ten veřejný prostor dobře vypadal. A možná to trochu děláte i z hecu, že nechcete vlastně těm normalizační, jako že chcete tý jakoby unavený normalizaci ukázat, co je vlastně jakoby vkus. Tak to To je zajímavý, takže vlastně jako to byla už taková jako participace vlastně jako s tou veřejností. Jo, to se dělalo hrozně často. To je dobrý. Já jsem studoval u Mariana Karla a
ten třeba vyhrál, v nějakém poměrně mladém věku vyhrál soutěž na prostor před ostravskou českou televizí, československou televizí budovou a udělal to s Vladimírem Kopeckým a navrhli takovou pyramidu. Prostě ještě duhovou, jako co víc postmoderního můžete mít pyramidu, prostě duhovou. A to se stalo tak, že téma libretto toho díla mělo být Ostrava město horníků. Takhle jako přízemní nebo jako jednoduchý to téma bylo, ale tehdy se právě stalo, že oni přivzali do těch komisí horníky. A tam přišli ty horníci, což byla opravdu jako elita, jako nejen finančně, ale i prostě tím, jak se cítili. Prostě ve společnosti. Ve společnosti byli dobře byl dobrý prostě status. Protože prostě jako bez nás to nejde. Bez nás to nejde a ty tam viděli všechny všude ty jakoby napatinovaný sádry jako bronz těch horníků prostě se zbíječkama nebo s nějakou lampou a řekli, nechcem kurva ty horníky, chcem tu pyramidu, ať jsme jak v Paříži. A posadili si tu pyramidu, no. Okay. Tak to je hezký. No, což mi vlastně jako připomíná nějaký jako téma přesně tady těch jako vzniků toho vlastně jako, nebo zadávání, že jo, vlastně těch veřejných děl. Jo. Častokrát je to jako nebo tohleto vlastně v té situaci to bylo všechno státní, ale vlastně jako je to na pozemcích jako města v tom veřejném prostoru, že vlastně to, na čem se asi tady shodneme, je, že by to asi jako mělo být vždycky z nějaký jako soutěže vzešlý, že vlastně. Jo. Tak mě vlastně jako zajímá třeba jaký vlastně jako příklady třeba jako soutěží třeba z poslední doby vám přišlo, že bylo jako dobře zadaný vlastně a že třeba jako z nich vzešla jako opravdu jako dobrá věc, jo. Protože třeba, a proč se na to ptám, protože my architekti jsme poměrně jako zvyklí se účastnit soutěží architektonických vlastně vyzvaných a vlastně jako nevím, jak tady ty open cally vlastně jako fungujou v tom uměleckém světě. Blbě. OK. Ne, je to jako vlastně, je to těžký si něco vybavit. Já určitě vám můžu říct spoustu příkladů, kdy se ta soutěž velmi dobře připravila, zorganizovala na profesionální komisi a vybrala se dobrý návrh. Ale to většinou skončilo tak, že právě protože to byl dobrý návrh, který mluvil tím současným výtvarným jazykem, tak ho potom odmítla ta politická reprezentace. Jako přijmout. No, ze zbabilosti, protože věděli, že by ta veřejnost se vlastně setkala s ničím, co třeba 30 let vlastně tady nebylo edukováno v té veřejnosti. Jako prostě kontroverzní věci. No, kontroverzní ani tak ne, ale prostě jenom tím, že ten jazyk mluví už ne tou modernitou třeba, nebo figurativností 19. století, ale častokrát mluví nějakým jako prostě tím současným jakoby galerijním jazykem, tak vlastně toto potom ta politická reprezentace jakoby zatípne. No. A příklad zrovna tady tohle, o čem mluvíte? Napadlo mě, že v Turnově se udělala jako podle mě strašně dobře připravená soutěž na památník Tomáši Garriguovi Masarykovi. A tam vyhrálo dílo, který se řeklo, nebudeme prostě množit další civilistní sochy, prostě jakoby kult osobnosti Tomáše Garrigua Masaryka ale 30. léta, ale budeme se zabývat teda tím, co třeba v tom odkazu Tomáše Garrigua Masaryka by mohlo být pro naši generaci zajímavý. Jo, a to bylo prostě jako boj za pravdu. Jo, co to je pravda. A v té době jako fake news a vlastně úplně rozpadu jako společenských jako informačních kanálů a tak dále. To té komisi přišlo zajímavý a vybrali tam dílo, který vlastně jako ukazuje křivku boje pravdy. To byla taková žížela. Bylo to ale bezvadný, jako vlastně to bylo dělané na sítě na sídliště, takže to na sebe v Mníškově trošku bralo mimikry, jako modernistický sochy, jako kdyby to dělal Malich nebo Kolíba. Ale byla to taková žížela, která jakoby ukazuje, jak ta pravda se občas jako válí v blátě, pak nějak zauzlovaná a pak nakonec takovým až jakoby antizujícím sloupu jakoby vyhrává. A tam na konci prostě v tom řezu byl jakoby nenápadný jakoby profil Masaryka a tam bylo pravda vítězí. Myslím, že tam to bylo tohle heslo. Okay. A to mi prostě jako přišlo jako geniální, jenomže samozřejmě potom
nevím, jestli nějaký opoziční politik nebo někdo, kdo to chtěl rozstřelit, tak prostě udělal takovou tu fotku téhletý žížaly, špatnou fotografii toho modelu prostě ze stolu, pustil to prostě do médií a tam okamžitě zauzlovaný střeva, že jo, kadičky, žížala, hadice, prostě a lidi to sejmuli, že jo, a nakonec i takový pro mě třeba jako progresnější strany vlastně potom hlasovali proti tomu, protože se jakoby zalekli svých voličů. Ale v té soutěži to vyhrálo? Ale v té soutěži to normálně vyhrálo, no. A no, to je prostě problém tady těch věcí, no. Smutný osud tady tohle typu návrhu. No. No a když od tady tohle trochu odhlídneme k jako trochu jinému segmentu, a to je třeba něco, co není úplně tolik spjato s nějakým veřejným zadavatelem, ale třeba se soukromými zadavateli, potažmo s komerčními zadavateli, co se třeba tady v Praze objevuje docela často, že nějaká nová výstavba je doprovázená nějakým typem umění, které vzejde buď z nějaké vyzvané soutěže, nebo prostě napřímo zadaná, tak tam vlastně ten proces toho zadávání z vaší zkušenosti vlastně by měl být jaký ten ideální a co je vlastně ten ideální výsledek, jak jsou třeba příklady něčeho, co má opravdu výsledku kvalitu v těchto lokalitách, v téhle typologii. No, u toho soukromého zadavatele já jsem jako vlastně rád, že i soukromý zadavatel, i když v Čechách k tomu nemá žádný jakoby pobídky ani právní omezení. To není nucený. Není k tomu nucený, což by podle mě měl být, ale samozřejmě vytvořit to dílo samo o sobě ještě není vítězství, jo. A to, čemu se jakoby mezi sochaři říká pejorativně, prostě ježišmarja, teď jsem to zapomněl. To je v pohodě, my to pak vystřihneme. Ale pomůžte mě, prosím vás. Korporátní umění, korporát art, tak to vlastně jakoby je způsob, že samozřejmě ten trochu světaznalý developer ví, že jeden z možností, jak si jako povýšit hodnotu toho té vlastní zástavby, že tomu dá umělecký dílo. Marketing. A teďka může být jeden přístup je ten, který bohužel teda v Praze převládá, je, že on to udělá z důvodu, aby se to dalo dobře nafotit, hodit se to prostě do nějakých časopisů o architektuře anebo do těch propagačních časopisů toho developera a funguje to na nějakou první signální, má to nějakou výraznou barvu, je to snadno pochopitelný. Takový atraktor. Je to nějaký atraktor, ale cílem teda není povýšit tu kvalitu toho veřejně přístupného prostoru i na soukromém pozemku, ale cílem je vyloženě jenom jako zvýšit hodnotu tomu developerovi, třeba když pronajímá ty prostory, nebo to chce prodat, nebo tak. A třeba ten, řekněme, takový ten lepší příklad, kdy opravdu ve výsledku pak to umění na těchto soukromně vlastněných, veřejně přístupných pozemcích je vlastně ve výsledku realizován a dopadne, řekněme, dobře a vlastně tomu prostoru opravdu pomůže. Tak máte třeba z vaší zkušenosti nebo z vaší znalosti, třeba když zůstaneme u Prahy nebo klidně jiný města, něco, co opravdu třeba... Je tady taková jedna vlaštovka, ale nevím, jestli můžu, ani asi nebudu jmenovat, prostě, protože nejsem tady o to, abych chválil prostě developery, já jsem tady to nadával developery. Ale prostě v Modřanech teďka roste novej vlastně jedna velká bloková zástavba od jednoho významného developera a tam se podle mě v této oblasti mnoho chyb neudělalo. A oni se podle mě rozhodli, že nepůjdou tou cestou prostě utratit prachy na tu propagaci, ale skutečně jako zlepšit ten veřejný prostor a ušli jako nedosložitou cestou, kde zahrnuli participaci veřejnosti, spolupráci s městem, což je hrozně důležitý a udělali to jako vlastně veřejnou ne vyzvanou, ale veřejnou soutěž s dvoukolovou prostě svobodnou komisí a oni do toho nastupovali. Což mi na tom jako přišlo zajímavý, že se jakoby to byste nechali být. Jakože máte prachy, sedíte na tom a řeknete, ale nám to vlastně jako nepřísluší, nás by zajímalo, co vlastně jakoby sami, kdybych je citoval, říkají, že vlastně to výhodou té soutěže je to, že ten nápad geniální, my ho vlastně neznáme. Proto si uděláme tu soutěž. No. A necháváme volný průběh a uvidíme, co z toho... A tam teda se už se realizují některé věci a jsou to fakt jako věci, které mají podle mě budou vytvářet tu genosloci umělý, který ta stavba jakoby potřebuje, zlepšují jakoby tu funkci toho veřejného prostoru, potažmo tím i bezpečnost. Častokrát jako navazují na tu architekturu, řeší vlastně i tu ekologii, vlastně tu lokální ekologii toho místa a tak dále.
A kdo vlastně tohle pak realizuje? Kdo je ten vítězný autor tady v těch Modřanech? Třeba... Nebo to několik autorů? To je právě, jsou to asi 4 výtvarničky. Jedno dílo už je zrealizovaný od výtvarnice Čehařová, která je z Umbrumky, a to tam udělala takovýho cukrouše. Je to jakoby cukrová, tak tam udělala, ona vlastně z odpadních roxorů jakoby zrecyklovala tam takovou konstrukci takového jakoby podivného něco mezi jako mimozemským stvořením a ledním medvědem, který ale zároveň jako pro to architekturu a je to celý jako konstrukce, po který potom poroste břečtan nebo nějaká jako jiná popínavá, nějaká kvetoucí popínavá rostlina a vlastně se počítá s tím, že to bylo takový altánek a zároveň jako socha procesuální, která se bude měnit v průběhu času. A ta Čehařová je vlastně z Modřan, takže ona tam bude to i chodit zalejvat a vlastně se tam jakoby stává z toho takový jako přirozený sousedský jako prvek, který zároveň láká teda tu veřejnost tomu, protože to je vstupní brána vlastně do toho areálu. Tak to jakoby láká tu veřejnost a říká to té veřejnosti, tady tohle není ta ohradníková developerská zástavba, kde nejste vítaný, tady naopak jako vítaný jste, pokud budete dodržovat nějaký jako základní pravidla. Takže vlastně řekněme dílo, které vlastně jako interaguje s těmi návštěvníky, vlastně dá se říct. Jo. A tam jako spoustu krásných věcí. Teďka jsem nemůžu vzpomenout na ty 2 mladé kluky architekty, vyloženě nejmladší generace jakoby architektů, kteří tam udělali vlastně pískoviště, kde je půdorys toho původního cukrovarnického areálu udělaný z betonu a je zasypaný pískem a je vlastně na těch kouká jenom komín a samozřejmě ty děcka potom, až budou hrabat ten písek, tak bude jako archeologicky odkryvat ten původní. Vlastně je to cool a jako dítě bych to... Přesně. No, mně to právě přijde jako skvělý, že přesně, když se něco takového jako opravdu povede, protože přesně jako ty díla i v těch jako komerčních zešlí vlastně jako z té komerční výstavby, jo, když jsou součástí komerční výstavby, tak přesně jako si dovedu představit, přesně jak jste říkal, že se akorát někdo objedná a hlavně někdo, kdo má dosah, že jo, vlastně třeba David Černý, že jo, vlastně, který jako dělá prakticky už jako všechno, mi přijde teďkon tady. A čeká se vlastně, že jenom jakoby to jméno, vlastně ne ten obsah, ne vlastně to dílo, vlastně, že jenom to jméno vlastně jako přitáhne nějakou pozornost, nějakou medializaci, jo, vlastně. Což mi nepřijde úplně jako teda dobrý. Ale vlastně přesně, když se to udělá takovým způsobem, tak může vzniknout něco opravdu jako současného, co je součástí toho veřejného prostoru, protože ten veřejný prostor potom, ať je to prostě na pozemku toho developera, tak se stejně potom prodává tomu té obci vlastně a proto je taky jako dobrý, že, jak jste říkal, že je to za účastí obce, jo, protože přesně jakoby ty ulice vlastně mezi tím, samozřejmě pokud to není gated community, že, tak se to prostě jako vezme a předá se to město. No, ale když se to město třeba nepředává, jsou to pozemky, které zůstanou v tom vlastnictví, tak je to furt veřejný přístup. Takže furt je to prostě něco, kde ten návštěvník jako má možnost vstoupit, je to veřejně přístupná plocha a ta interakce s tím návštěvníkem je jako naprosto super. To je zrovna ty 2 příklady, co jste uvedl, mi přijde oba 2 úplně boží. Já se jako snadno natknu a myslím si, že tohle zrovna jako by fakt si zaslouží pochvalu. Ale zároveň, když jsem se potom mluvil, měl jsem teda tu možnost se bavit s vedením toho developmentu, tak jsem jim říkal, vy jste jakoby úžasný, já vás jako miluju, ale prosím vás, proč tam nemáte aspoň trošku toho sociálního bydlení? Jo. A oni v podstatě upřímně mi řekli, že to prostě, že oni jako jsou biznesmeni a prostě že, jako divit se, že se žralok bude žrát ryby, je jakoby není... No. Jo, prostě oni jsou takhle nastavený, ale jsou sami překvapený, že to město to po nich nevyžaduje. A to je vlastně strašně zajímavý moment, že my v tom jako reálném kapitalismu prostě musíme se vytvořit nějaký protilátky a vlastně jako s těma developerama vytvořit nějakou jako silnou politickou protiváhu a nastavit jim nějaký mantinely a ty sami developeři na to v podstatě čekají, protože pro ně tenhle ten jakoby bémovský úplně šílený jako vykloubený kapitalismus bez pravidel jako v takovémhle jakoby polomafiánském prostředí je taky
taky vlastně nepříjemný, jo. Zvláště pak, když jsou z nějakého kultivovaného, když to nejsou jako lokální prostě struktury, ale jsou to nějaký jako ze západu fungující developeři. Ty pravidla musí být nastavený tak, aby byly akceptovatelný a jakoby příjemný pro všechny ty účastníky, ale když je to bez pravidel, tak je to samozřejmě problém pro všechny. Jako. No, jasně, no. Okamžitě tam musíte mít, že černý účetnictví, jste jednou nohou v base, že jako do toho vás vedení bombarduje pro boha, co to tam v tom Uzbekistánu Mambalašánu prostě děláte, prostě, že jo. Jako mně přijde, že vlastně se v poslední době se samozřejmě tady ty věci, jestli tam budou sociální byty, nebo jakým způsobem bude, jestli prostě třeba chybí nám školka, vy tady stavíte prostě jako 2 bloky, tak prostě nám tam postavíte školku. To už se stává. To jsem chtěl říct, že se vlastně jakoby stává. My s tím máme nějaký jako živý zkušenosti, kde vlastně jako ta obec stejně, že je to na jejím území, ono vlastně v tom stavebním řízení je vlastně jako takový speciální soused vlastně, ale bez ní se prostě jako nehnou. Jo. Ale ty obce si mi přijde, že si uvědomujou vlastně tu svoji pozici a samozřejmě na to vznikají, že jo, vlastně ty architektonické komise, že jo, prostě, které jsou poradní orgán prostě pro tu radu. A pak jsou, že jo, tím nástrojem nějaká plánovací smlouva, že jo, prostě nějaký kontribuce, který vlastně jako si to město nadiktuje. A tak mám takový pocit, že ten nástroj vlastně se nějak jako etabloval a teď je potřeba ho jako uchopit a nějak s tím pracovat. Ovšem blbý je, že ten kapitál má tu tendenci, on je jak černá hvězda, on vlastně ten kapitál, když je velký, když je nějak jako vykloubeně velký, nesouměřitelně velký, tak vytváří takovou gravitaci, že deformuje všechno okolo sebe, jako nějaká temná planeta. A vlastně potom jakoby začne parazitovat i v těch strukturách toho města, prosadí svoje lidi, své zástupce, vlastně své emisary, kteří jsou nějakým šikovným způsobem zaháčkovaný v tom developmentu, také prostě do těch komisí a samozřejmě to jakoby deformuje dál. Jo, takže... To se možná vracíme k tomu, co bylo předtím, a to je vlastně nastavení nějaké jako základních regulací, které dávají ale smysl a jsou akceptovaný oběma dvěma stranama, které vlastně by měly být trošičku jako nezávislé na těchhle pak jako konkrétních rozhodnutí. Jo. Typicky v Praze vím, že právě ten nějaký kontribuční systém jako vznikl relativně nedávno. Je to tak. Kdy se jako vytvořily opravdu reální pravidla, co znamená jako při výstavbě ničeho. Teď si vymyslím nějaký HPPčka, to znamená kontribuční něco, tečka. Jo, je to prostě nějak jako zaregulovaný, počítá s tím investor, počítá s tím město, počítají s tím všichni účastníci. A v takovémhle jako systému mně přijde, že to, o čem mluvíte vy, pak se jako třeba hůř jako takhle deformuje, jako jak jste to popsal. Že to přegravitování nějakým vychýleným směrem se pak dělá jako hůř, ale pokud prostě ty pravidla nejsou akceptovaný oběma stranama, anebo pokud neexistují vůbec, tak je to samozřejmě problém. Já to vlastně neznám tolik vlastně, jak to fungují ty komise v těch architektonických oblastech, ale třeba v tom výtvarném umění ve veřejném prostoru, tak tam vím, že vlastně ty zájmové skupiny jako nenechávají nic náhodě a skutečně se snaží svoje lidi infiltrovat do všech těch jakoby institucí, které by měly chránit jako zájmy veřejnosti, ale častokrát chrání mnoho zájmů, ale málo kdy ty naše, nebo ty veřejné. No. Ale tak v těch komisích, které souvisejí s rozvojem, jsou to většinou architektonická, spíš jako komise pro rozvoj. Problém ten, že každá samozřejmě obec, každá městská část má svoji a každá je jiná. Nedá se to úplně moc generalizovat. Spíš je to prostě takový, jako vždycky v každé městské části to musí člověk přestupovat trošku s jinou citlivostí na určité témata a jak moc je to někde ovlivněný tím, co říkáte, to je otázka, ale je to prostě po každý jinak. Jo. No, to spíš je problém té roztříštěnost, že fakt jako ke každému prostě tomu té městské části se musíte jako chovat jinak, vlastně nevíte moc ani jako z pozice projektanta, potažmo z pozice investora, vlastně nevíte, do čeho moc jdete, protože pokaždý je to jinak, tak nemáte se moc čeho chytnout, jo. A pak když tam chcete jako něco prosadit i z hlediska jakoby návrhu architektury, tak víte, že někde to padne na úrodnou půdu, víte, že někde proti tomu může být nějaký jako odpor a vracíme se k té nejistotě, jo. Že prostě když to jako není jako jednoznačně řečeno, co se vlastně jako děje a co je vlastně správně, tak ty subjekty, které se v tom účastní v tom procesu, jsou vždycky jako v nějaké míře nejistoty, jo. A to rozhodně nepomáhá ničemu. No a co třeba téma nějaký cenzury vlastně tady v tom ve veřejném nebo v tady těch... No to je vlastně jako věc, která mě dost trápí, protože hlavně v tom kontextu ten můj jako ta sledovaná oblast je normalizace, kde ta cenzura byla prostě jako oficializovaná, dneska už je to jakoby
konzistoricky a nějak politicky jako zpracovaný téma, je to uzavřená kapitola, ale víme přesně, jak ten proces té cenzury probíhal. Zajímavý na tom vlastně je, že je něčím vlastně strašně podobnej té cenzuře, jak funguje dneska, protože ne tak v plošně samozřejmě jako za normalizace, ale co na té normalizační cenzuře stejný je, že na výtvarníky nebyl vytvořený jako konkrétní aparát cenzorský, jako byl namluvený a tištěný slovo. Tam se skutečně udělali tvrdý cenzorský úřady, který to hlídali. Ale tady to bylo celý založené na tom, že jenom obklíčíte, nějakým způsobem obsadíte a vyměníte ty klíčové jakoby pozice a pak to necháte na ty jakoby starý dobrý český autocenzuře. Okay. A to vlastně, když se dneska řekne, že byl někdo na Indexu nebo na Blacklistu, tak to není pravda, jako je to pravda, ale musíme k tomu zároveň přidat tu informaci, že ten papír nikdy nebyl napsán. Jo, je to obrazný. Je to obrazný, ale nikdo vlastně, bylo to tak, že ty lidi seděli v těch komisích a koukali tomu režimu na jeho mimovolné mimické výrazy v obličeji a tomu dal účast. A nebo. A podle toho se potom jakoby rozhodli. Jo? A každý věděl, kdo jakoby má škraloup, nemá škraloup, ale bylo to všechno v této šedý, jako šedobéžový, jakoby nahnědlý jako situaci, ale nebylo to prostě černý na bílém. A to vlastně něčím podobný jako dnešku. A co mě teda jakoby děsí, že se výtvarníci, nevím jestli architekti, ale výtvarníci určitě setkávají s cenzurou mnohem častěji, než bychom si třeba po roce 89 představovali nebo přáli. Vážně. Tady v tomhle jako nepsaném, je to přesně nepsané rovině. To je nepsané rovině. Jo, jakože asi jste zaregistrovali, že teďka zavření výstavy Fragnerovy galerie, kde vlastně jako do toho vstoupilo přímo vedení ČVUT a uzavřeli to vlastně z politických důvodů. Je to tohle jakoby, řekněme, ten nejoficiálnější přístup jako cenzury, kdy a asi pro posluchače bych jenom připomněl, že tam teďka probíhala výstava, která byla jakoby předčasně uzavřena od forenzní architektury. Forenz Architecture jsou mezinárodně, myslím, že vyhráli Biennále v Benátkách architektury. Vlastně jsou to architekti, designéři, výtvarníci, ale i sociologové a tak dále, kteří vytvářejí, hlavně skupina kolem v Londýně a v Berlíně vytvářejí vlastně analyzují nějaký problém s tou přednalostí architektů nebo designérů. To znamená, že jsou schopní třeba ze satelitních snímků rozpoznat, co je třeba jakoby koncentrační tábor Urgujců a co už je normální skladiště, což vlastně nějaký skill, který přísluší architektovi. A tuhle předznalost vlastně oni dávají k dispozici široké veřejnosti, hlavně médiím, aby rozpoznávali nějaký zločinný nebo genocidní aktivity. A vlastně ukázali tam příklady 3 probíhajících nebo proběhlých genocid. Jedna byla německá kterou provádělo německý impérium na konci 19. století v Africe. Druhá byla právě probíhající genocida v Urgujsku. A třetí byla vlastně Blízký východ, hlavně Gaza, Palestina. A vlastně kvůli tomuhle se vlastně ta výstava uzavřela. A zároveň tím musíme jako potom podotknout, že rektor ČVUT je v izraelsko-českém obchodní komoře a jako jsou tam velice jako nepřehledný důvody k tomu, proč uzavřít výstavu od takhle jako mezinárodně uznávaných už jako tvůrců, který jsou oficiálně braný za nejprogresivnější typ jakoby aplikace architektury, která bojuje za lidský práva a jsou vyhrávají ceny a tak dále. Zeptal jsem, mluvil jste o tom, budeš přímo s rektorem, nebo s někým z vedení jako univerzity, o nějakých podrobnostech? Oni o tom nepodávají, oni mají jeden takovej odstaveček, který dávají všem médiím a reagují na všechny petice, který je takový nic jako neříkající, v podstatě jako obvinují ty lidi jako z podpory terorismu, což je ale velice zkratkovitá úvaha, protože ta výstava se nějak nestaví na nějakou stranu, jakoby Hizballáhu, Hamasu nebo nedej bože nějakých jiných takových organizací, ale jenom spíš popisuje, jakým vlastně se satelitních snímků a z nějakých zdrojů, jak vypadají změny struktury města, co se stane, když máte kobercový nálet, který jakoby neodpovídá tomu, jak se má podle, jak by se mělo jakoby víc válka. Podle ženevských konvencí. Podle ženevských konvencí a tak dále. A tohle jsou věci, které jako zveřejňují, jsou to věci, na které jako veřejnost má právo je o nich vědět, i když nám to třeba není příjemný. A je to prostě teďka uzavřený. A to samozřejmě, to je teďka věc, která se stala teďka v lednu.
ale takhle bych mohl jakoby jet po měsících zpátky a říkal bych vám příklady jakoby další. A jsou to jakoby věci, kdy častokrát lidi jako právě už se autocenzurujou a nějaký typ tvorby prostě v tom veřejném prostoru jakoby neudělá. Já můžu říct teda za sebe jeden jako konkrétní příklad, kdy na předminulý vlastně oslavě 17. listopadu jsem udělal s partou takových skvělých rozjíbených aktivistů, úžasných jako děcek z filozofické fakulty, takovou jako demonstraci právě za sociální bydlení a za to, a vlastně proti jakoby na upozornění, že magistrát neřeší největší jakoby krizi Prahy a to je teda po té ekologické krize bytová. Ano, na tom se rozhodně shodneme. Na tom se rozhodně shodneme. To je prostě, a hlavně pro mladý lidi je to úplně jako děsivý problém, který nás to prostě neřeší. Krásný doplněk nejenom magistrát, ale stát jako celek. A stát jako celek, přesně tak. A my jsme prostě, protože po dlouhé době, kdy bombardujete prostě peticema, píšete jim prostě ty, co by měli dělat a tak dále a oni na to nereagují, tak jsme prostě si řekli, tak uděláme takový jakoby temnej rituál, vezmeme prostě prostě získal jsem náhodou teda z vyřazeného archivu jedné galerie tunu a půl vážícího 3metrového Lenina. Tak jsem mu přidělal jako rohy, postavil jsem to prostě nebo měl jsem tam ten plán, že to udělám jako beranidlo. Že tam prostě přijdeme jakoby s tím strašidlem, jo, protože oni vždycky cokoliv jim jakoby řeknete, že jakoby, nebo jak je kritizujete, nebo nabídnete nějaký řešení, tak řeknu, že to je prostě komunismus. Jo. Stavět sociální bydlení je komunismus, regulovat nějaký jakoby nájemný je komunismus a tak dále. Takže nakonec prostě vám nezbyde si říct, jako, tak tady prostě strašíme teda tím, ale bylo to samozřejmě, měl jako namalovaný šminky, měl nalepovací řasy, měl rohy a bylo jasný, že to je jakoby joke, zároveň to probíhalo v situaci, kdy jsme u toho dělali jako temný rituál. Prostě, a vyvolali jste jako. A vyhánili jsme to zlo jako bez magistrátu. Ale co jsem chtěl říct, že původně jsem tohle dílo chtěl osadit jakoby oficiálně, protože Mafiánský náměstí, Mariánský náměstí je místem, kde se vlastně instalují sochy. A já jsem si zažádal jako občan, jestli bych tam jakoby nemohl mít nainstalovanou sochu oficiálně. A samozřejmě udělal jsem tomu kresbu toho Lenina beranidlu, jako symbol jako revoluce. A pochopitelně jsem věděl, že mi to neschválí. Ale jako chtěl jsem to jako joke poslat. Prostě to. A stalo se to, že vlastně šéfová toho oddělení, co má na starosti tu kulturní komisi, která schvaluje ty díla, tam zasedá Klementinum, Galerie hlavního města Prahy a Městská knihovna. Takže vlastně kulturní instituce, které se můžou vyjádřovat ke kvalitě toho veřejného prostoru Mariánského náměstí docela profesionálně. A ona mi napsala takový hezký mail, jako vážený pane Karousi, předpokládám, že takováhle věc se asi na 17. listopadu Lenin v beranidle s hořícíma prostě jako s hořící žou prostě to asi neprojde. Přesto jako podnět od občana to projde standardní schvalovací cestou, což mi přišlo jako velice fair odpověď. A tak jsem to i bral a ani bych to asi nerealizoval. Prostě, ale výsledkem bylo, že ona byla vyhozená ze své pozice jenom za to, že ten mail přepinkla. To znamená, že je to snad, Takže prostě šéf kultury Pospíšil prostě se na ní dupnul si prostě na tu komisi a nechal ji odvolat z téhletý pozice, jenom že udělala vlastně ten korektní krok, aby vůbec to nedošlo k tomu schvalování. A což mi právě připadá, že to je ten přímý zásah politika do věci, která mu vůbec nepřísluší. On má vlastně jakoby určitě, v jakých strukturách ty komise mají fungovat, odkud se mají brát ty peníze na to, ale nemá vůbec zasahovat do rozhodnutí těch komis. A kdyby byl trochu chytrý, tak obvolá jednotlivý člen té komise a řekne pro boha, snad tu debilitu jako neschválíte. Jako, ale místo toho udělal tady tohle ten zásah, což mě potom jakoby vedlo k tomu, že jsem musel tu věc zrealizovat. Opravdu ten vyhazl byl kvůli tomuhle? Jo? Nebylo to kvůli něčemu jinému, jakým jiným věcem? Jako oficiální postoj bylo, že šel za špatnou komunikaci. Ale takže za to, že dělala svoji práci a udělala to správně podle toho, jak se procesně má. Je to prostě nezařízlé. Jako mě to vlastně jako přijde hrozně zvláštní vlastně, přesně třeba ty dva příklady vlastně jako o té cenzuře, tomu můžeme říkat. Tak vlastně
já vlastně jako moc nechápu motivaci těch lidí, vlastně jako v momentě, kdy to jako třeba o té výstavě, to prostě jako nechám doběhnout, no a co? Přesně. Jaký impact to má? A já se tak jaký to má impact? No, pak to má ten impact, že se o tom ještě víc mluví. No jasně, prostě právě. téma, které to přece, mně to vlastně jako přijde jako hrozná střelba do nohy. Vlastně, jo. Protože vlastně jako tím najednou je to nějaký téma, který se vlastně jako medializuje a je to vlastně za co chytí. No já teďka mám je to mluvit, vlastně a tak dále, jo. A to samý vlastně jakoby vy, nebo třeba ale oni to mají prostě už tak jakoby na háku, nebo oni podobně, zaprvé oni se nikdy neuvědomí, nebo oni nemají tu sebereflexi, že by si řekli, že tohle je cenzura. Oni si řeknou, že to je nějaký ježišmarja, že jo. Jo, ale já tu cenzuru, jde prostě o jako strategii, kdybych si strategicky řekl, že tohle chci udělat, abych tomu jako zamezil, tak jako přece mi napadne, že dělám právě opak. Jo, přesně tak mi přijde, no. To, že si neuvědomí tady tyhle souvislosti, to jako je z druhá, no. Nebo jako ten zajímavý příklad tak je, že Galerie Artwall, že kritizovala tehdejší vedení magistrátu za to, že chtějí tady udělat takovou kampaň, takže tady zorganizují olympiádu. A někdo, jako, kdo tomu trochu jakoby hoví, jako nepochyboval na důvodu, proč ODSka v Praze chce organizovat olympiádu. A Pavel Bem tehdy udělal takovou kampaň, že nechal nafotit známý herce ve sportovně oblečení s oštěpama a činkama a potom bylo jako logo magistrátu a nápis Všichni jsme v jednom národním týmu. A umělecká skupina Gumaguard na to reagovala, že v Galerii Artwall tam dala stejný plakáty se stejným logem, se stejným nápisem, jenom vyměnila ty fotografie z toho Pavla Lišky nebo Trojana, vyměnila za známý korupčníky nebo bose organizovaného zločinu. A to prostě přes noc někdo přetřel na černo a ty Galerie Artwall zakázali prostě potom na 2 roky až do výměny jako vedení magistrátu zakázali provoz. A Great Place tam, kde neměli. Ale tohle jako, je to vlastně jako děsivý, a je to jakoby, je to nějaký proces, který mám poslední dobu pocit, že se jako normalizuje. Že třeba až o té Galerii Artwall se hodně jako mluvilo a hodně lidí jako se zvedlo a řeklo pozor, máme zkušenost před rokem 89, když politika zasahuje do kulturních procesů, musíme se na to pozor. A dneska už to vlastně jako nikoho nezvedne ze židle, nejsou nějaký demonstrace, nebo že by... Jo, tak demonstrace asi ne, ale jako demonstrace ve smyslu, že by třeba nějaká instituce typu Vysoká škola umělecká postavila. Rozumím. Příkladem třeba byl ten, že se mnou udělal rozhovor Forbes, což jsem byl velmi překvapený. To jsem, ano, a oni vám to stáhli třeba po 2 hodinách. Přesně tak, ono to prošlo schvalovací cestou, normálně mi to jako korektura, že já jsem to autorizoval, oni to jako vydali a po 2 hodinách to prostě na jakoby zásah z nížku, jak jsem se dozvěděl z interních zdrojů od toho redaktora, tak to prostě zase stáhli. A kvůli čemu to bylo? Oficiálně aspoň teda? Kvůli čemu to bylo oficiálně a kvůli čemu to bylo? Já jsem jim psal prostě, proč to stáhli, co v tom článku bylo jako v rozporu s nějakým jakoby etickým nebo nějakým programem. Vyjmenujte mi ty věci, co tam jsou a na to mě prostě, na to už mi neodpověděli. Okay. A bylo to vložně jakoby o developmentu, o výtvarném umění a hlavně o Davidu Černým, jako o tom, jak to byla jako rozhovor v reakci na to, jak urážel tu kurátorku z Galerie Prahy v přímém přenosu v České televizi, kde jsem se jako zastal a rozporoval jsem tam některé jeho názory a pak jsem se samozřejmě dozvěděl, že redaktor prostě Forbesu je dobrý kamarád jako Davida Černýho a skutečně to jakoby prošlo tím normálním jako procesem vlastně to bylo zveřejněný a po 2 hodinách prostě v neděli někdo volá na chatu prostě redaktorovi. Hej, co si děláš prostě? A oni to fakt stáhli, což mi připadá tak ubohý, že takovýhle článek, ten by zajímal asi tak 4,5 lidí. Z toho moje máma a moje holka by byly 2 ty lidi. Ale oni potom to samozřejmě otiskla Česká televize, která vlastně to mělo největší, ten článek na České televizi jenom vlastně skopírovaný z tady tohohle, tak měl největší dosah z článku České televize jako na Artu ever. Jako, protože pochopitelně je to jako nestandardní zásah do mediální praxe. A to samý vlastně s tou Fragnerkou, jako do té Fragnerky taky chodí jenom pár prostě, nevím co, studentů. Prostě kdyby to nechali být, tak prostě o tom ví úplně fragment. Ale já si myslím, že tam jdeme za rok. A byla to jako skvělá výstava v té Fragnerce.
Třeba ještě otevřou. to mě fakt... Ale už asi nevěděním, no. Já si musím tu jejich práci najít, jakože přijde jako fakt mega zajímavý. To Forensic Architecture jako extrémně zajímavé, co dělají. Oni jako vyloženě už třeba usvědčili i nějaký neonacistický teroristy díky té své práci, jo, že to vlastně předávají potom i policii, jako když na něco přijdou. Asi je to vlastně jako forenzní. Jasně, to jsou prostě nějaký jako... Detektivové, architekti. Taková detektivka vlastně jako... Na základě architektury potažmo fyzického prostředí a změn v něm. Oni třeba dělají to, že vytvoří jakoby z itongu model té situace a dokážou, že ten člověk, který jako tvrdil, že to nemohl jako vidět, takže to viděl, nebo a vlastně tohle to dělají jako, a dělají to jako ve prospěch jako veřejnosti. V dalších kriminálkách tady tohle bude téma. To je fakt dobrý. Jo. No ale jak jsme se bavili vlastně o tom magistrátu a o tom sociálním bydlení, tak se nemůžu nezeptat na třeba jako činnost pražské developerské společnosti, což je vlastně jako něco, co zřídilo jako město. Jako vlastně, novinku. Přesně, jako poměrně novinku, oni už fungují prostě třeba 2 roky. No tak vlastně, ano, to je jako novinku. A vlastně jsou to nějaký jako odborníci, kteří to vlastně jako vedou a jako řekli, OK, fajn, tak my budeme stavět městský byty, většinou drtivá většina z těch návrhů jde ze soutěží. Vlastně na všechno je prostě jako transparentně vypsaná soutěž, občas až moc. Prostě jsme se chtěli něčeho účastnit, tak tam bylo prostě vždycky těch dokumentů k tomu k vyplnění prostě třeba 8, prostě tady bylo třeba 48. A vlastně je to nějaká iniciativa namísto toho, aby se vyjednávalo o tom, že se někomu prodají vlastně ty městské pozemky, tak na nich vlastně jako staví sami. Vlastně, jo. Tak co si o tom vlastně jako myslíte? Já v zásadě jsem jako rád, no. Je to, jako by přibližuje nás to k tomu, jako normálu, jako považuji třeba Vídeň. Tak, jo. Jako Vídeň má, myslím, že město Vídeň má skoro 1/4 veškerého bytového fondu Vídně, čímž se stává dost významným jako aktérem, který skutečně na tom trhu určuje cenu jak nájmu, tak těch bytů. A drží to tím pádem dole. A to je prostě skvělý. Zatímco náš prostě úplně vykloubený development sám přiznává, že 1/4 těch bytů, co postaví, vůbec nehází na trh, protože tím uměle udržuje cenu těch bytů nahoře. Že? Jo, což je... A je opravdu ta Vídeň jako standard? Je to fakt něco, s čím se můžeme standardně srovnávat? Já bych se rád standardně seznámil. Takhle jsem to nemyslel. Já jsem myslel z hlediska té proporce toho nájemního bydlení. Není to naopak spíš jako nestandard? Neříkám, že jsem na to odborník, jo, vůbec. Ale... Ne, tak ve Skandinávii, že jo, v německých městech, že jo, v rakouských městech je to běžný. No. Já jsem měl za to, že ta Vídeň opravdu v té proporci těch městských bytů je spíš jako atyp. Ale to znovu říkám, nejsem na to nějak jako specializovaný. Myslím, že jakoby jako zářný příklad jako fenoménu, který ale existuje určitě v mnoha jiných městech. Ona má samozřejmě tu obrovskou výhodu, že ve 20. letech tam bylo levicové vedení toho města, který dost významně postavili některý celý čtvrtě, že prodělníky, a to si ponechalo ve vlastních rukách i po válce. Ale jako podobný princip najdete ve švýcarských, holandských, skandinávských městech, že jo. To je jasný, jenom mě šlo o tu míru, že tam jsem na za to, že v té Vídni je to právě trochu jako specifický. No a myslíte si, že tohle je životaschopné i v českém prostředí? Nebo řekněme v pražském prostředí? Není, no. Problém je v tom, že tady že my máme určitý jako, my jsme v nějakém jako oligarchním typu kapitalismu, kde vlastně, já nevím, asi tak 5 rodin vlastní v podstatě celou tu republiku a ovládají média, což je velice nebezpečný fenomén. Je to hodně podobný, asi tak, jak ten typ kapitalismu, který máme tady, tak je hodně podobný třeba tomu ruskému kapitalismu. A tyhle ty lidi vlastně tím, že ovládají média, tak ovládají i veřejný diskurs. Jo. Já si těžko dokážeme představit, že by Babiš přes svý média nebo Bakala přes svý média povoloval, aby se mluvilo o tom, že by se některé veřejné majetky měly zestátnit ve prospěch veřejnosti, nebo že by se měly regulovat jakoby majetky. Že? To samozřejmě není v jejich zájmu. A to je ta obrovská nevýhoda, kterou máme. Zatímco ty západní státy, které prošly po jinou cestou, neměli tam tu přerušenou fázi toho státního socialismu, tak se bohužel, tak oni bohudík a my bohužel si našli postupně pomalu protilátky na tyhle typy jako
infekcí. No. Musím teda říct, že potom, co jsme tady i s Frantou, jsme tady měli jednu diskuzi s jedním kolegou architektem, který nějakou dobu projektoval a pracoval v Rusku, obecně tady v těchto postsovětských zemích, tak si myslím, že jsme teda daleko od toho, jaký Mordor prožil. Vlastně jako, že vám nemířit pistolí do obličeje. Jako jsou kultivovanější. Nebo že vlastně tady geletku a tašky s penězma. Jasně, jako v tomhletom ohledu je to skutečně jako lepší, no. Ale zároveň jako že to něčím je to právě daný i tím, že se jako nebráníme, no. Jenom, že prostě oni by uměli být, jakoby ukázat zuby, což třeba vidíme na Slovensku, který nám není zdaleka tak jako kulturně ani politicky vzdálený. Možná je to předobraz toho, co nás čeká všechno. Doufáme, že ne, ale jako oni by uměli ukázat zuby pro ně ovšem výhodný, jakoby než aby vybuchovali auta s novinářem, tak je mnohem výhodnější si koupit ty noviny. A to je mnohem efektivnější způsob. Jo. Když se vrátíme ještě zpátky k tomu tématu té výstavby, nebo tak obecně ty proporce toho, řekněme, městem vlastněného bytového fondu a já mám třeba jakoby zkušenost, když jsem pracoval nějakou dobu v Holandsku, v Amsterdamu primárně, tak tam mě třeba překvapilo, že to není ani o tom, že by třeba to město mělo zas až tolik těch bytů, ale jako naopak dost precizně si klade ty podmínky na tu komerční výstavbu. A samozřejmě jako level společnosti, nebo prostě obecně společnost v Holandsku je trochu jiná než společnost v České republice, ale zase mě pak překvapilo, pak na těch jednáních, kdy jsme pak byli ať už třeba se sousedama, nebo i s účastníky, nebo se zástupci městské samosprávy, tak to jako vlastně nebylo ani o tom, že jako třeba si ten developer něco tlačil a ty jako rezidenti byli jakoby proti vůbec ne. Tam to bylo spíš o to, že se jako všichni kladli požadavky, co tam má být a kde to má být a za jakých podmínek by to tam mohlo vzniknout. A všichni vlastně jako nějak tak plynule vlastně jako šli k tomu cíli, aby to tam jako bylo. Jo? Že to nikdy nebyl blok jako ne. No, prostě tady ne. Jo? Ale vůbec, OK, tady jo, ale tohle, jo. A tady tenhle jako taková ta diskuze mezi těmi rezidenty, mezi vlastně veřejnou sférou, když tak řeknu, a mezi tím komerčním subjektem mě vlastně přišla hrozně efektivní a správná, jo, protože tím pádem nemusíme házet tolik agendy a tolik nároků, aby jako město zařiď to, město postav to, město zdevelopuj to, což si vyžaduje jako ohromný jako ansábl lidí a znalostí, což jim je úplně jasný, že ty lidi v té městské samosprávě toho mít nemůžou. To jsou specializované pozice, které jako by museli dlouhý leta budovat. Ale jako využít prostě tu svoji sílu v tom, že prostě to město je furt jako zprocesovává, to procesní jako řízení a to povolení, a využít to k té gravitaci celé té diskuze k tomu, aby vzniklo něco, s čím jsou všichni spokojení. Mě to tady jsou naprosto fascinující. Jo. Ale právě nebylo to o tom, že to město to staví samo. Jo. Tak tohle je třeba cesta, která je vlastně trochu jiná než třeba ta vídeňská, kterou jste popsali, úplně jiná než pražská samozřejmě. Ale jako to je třeba podle mého názoru jako třeba něco, kde by teoreticky šlo touhle cestou se jako ubírat. Jo. No cokoliv bude lepší než to, co v čem jsme teďka, no. Ale, nebo cokoliv, ještě jako to velká by třeba jako to bytovou krizi jako vyřešila taky vlastně, ale je to takhle, já teďka třeba realizuju v Holandsku jakoby, docela jako, velkou sochu. Dělám to pro město Deventer, který to dělá z důvodu, že prostě jo, tady už to taky buduje. Ale ty to děláš z toho důvodu, že potřebují dostat lidi prostě k řece, aby vlastně přesvědčili veřejnost o tom, proč potřebují tak velké investice do těch vodních děl. Jo, vlastně jako chytrý způsob, proč to dělat, ale zároveň jsem se tam jakoby seznámil vlastně s fungováním toho města a povídání těch lidí, protože tam kolem toho je nabalený spoustu lidí od urbanistů, architektů, sociologů, kteří vlastně i řeší to umístění těch soch a ty mi vyprávěli, že vlastně ten neoliberální kapitalismus do jisté míry jako deformuje a ničí i tu do nedávna docela dobudou strategii holandského státu nebo těch holandských měst na výstavbu. A oni jsou taky začínají být ve velkým problému s bytovou krizí, protože ten souseda v plenkách v tom, jak my jsme v tom jakoby hluboko, tak oni začínají mít ten typ, že máte jakoby investiční byty, že se najednou
stává jakoby pro toho kapitalistu lepší ukládat peníze do mrtvého majetku než do startupů a zakládání firmy a budování nějakých jako výrobních prostředků třeba, ale že vlastně ty peníze nejvíc generují zisk tím, že leží někde mrtvé v majetku a ty byty jsou často třeba prázdný nebo jsou to spekulativní bydlení. A to tam jako popisovali, my v tom Deventeru mi to ukazovali na celých jakoby nových zástavbách, kde bylo skutečně večer vidět, že ty okna nesvítějí. A takže se obávám, že to je nějaký jako fenomén, kdy ten kapitalismus už je tak vykloubený, jako, a že se stává i dysfunkční i v tom ekonomicko-hospodářském slova smyslu. Já rozumím, já se jako na druhou stranu přemýšlím, jako, co je vlastně správně nebo špatně. A vlastně jako zase znemožňovat investice do bydlení, jako to je jako naprosto legitimní jako dělat, jo. Ale jako spíš nabídnout teda jako vhodnější způsoby, kam investovat. Respektive nastavit takový pravidla, že to ta míra té efektivity té investice je taková, že si to vlastně nevybere každý, že to je prostě, že toho nebude tolik, když to tak zjednodušeně řekne. No jako je to jednoduchý, že jako to, nad čím se uvažuje Berlín, jo, nebo co Berlín asi brzo prosadí, je, že vlastně nebudete mít jako více jak 10 nemovitostí. Tak. Jo, nebo respektive můžete, ale dostanete se do nějaký progresivního zdanění toho majetku a těm velkým hráčům se to přestane vyplatit. No, Tohle, co říkáte, je velký rozpor mezi náma dvěma. Já říkám přesně to samé, co říkáte vy. Mně to nepřijde vlastně úplně principálně správně. Ale tady k tomu jsme se bavili mnohokrát. Ale třeba si pamatuju, když jsem tehdy v tom Amstru byl já, že jsem pracoval, tak tam zase tehdy řešili extrémně velký problém s Airbnb, protože tehdy to bylo v České republice, to vůbec někdo nevěděl. A tehdy právě, pokud si pamatuju správně, možná to neřeknu úplně přesně, ale bylo to něco ve stylu, že se pak omezil jakoby počet dní, kolik můžete za rok ten byt pronajímat na Airbnb. Tak chytrý, no. Jo, něco jako ve stylu. Samozřejmě může, každý může pronajímat svůj, proč ne? Jo. Ale protože to není hotel, který zase má úplně jiný nároky, stavebně technický, požární, jako jiný. Není to hotel. To byt, vlastně platí tak ten byt se prostě nemůže chovat jako hotel, protože hotel je něco jiného. Takže pokud to má být byt, tak OK, teď si vymyslím prostě 200 dnů to musí být byt a těch zbývajících 165 to lze pronajímat jako Airbnb. Což mi třeba přišlo jako to je Airbnb, jo. Ale ohledně těch investic do jako bytů nebo do nemovitostí jako takových, tam ještě jsem asi úplně nenašel tu správnou polohu, která mi přišla nejhodně. Ne, tak jako samozřejmě to vychází z toho, že prostě když vidíš tu mapičku, že vlastně, tak máme jako rekordně nejnižší jako daň z nemovitosti, jo. A vlastně jako já jsem tak říkal, že už několikrát, že prostě jako já jsem zdědil dům jako po babičce vlastně a je to dům na Barrandově, jo, a já za to platím ročně 800 korun. Proč platím 800 korun? To je skvělé, že to říkáte. Vlastně jako si uvědomím to, jakou ta věc má vlastně jako vysokou hodnotu vlastně a tak dále, že to je poměrně, zase samozřejmě jako jakýkoliv vlastnictví půdy je prostě jako zodpovědnost. A já bych ještě, jakoby, aby to posluchači třeba špatně nepochopili. Já nemám nic proti tomu, když někdo vlastní byt, že v kterém žije, pak třeba vlastní byt, který má připravený pro svý děti, má ještě jeden pro další dítě, pak má chatu, a pak má ještě třeba nějakou haciendu. To je ještě všechno v pohodě. Ale pro mě je jako šílený, když třeba, já nevím, Tykač a jeho žena jako vlastní jako třeba jako desítky tisíc jako bytů a má jako investiční, jako je to prostě investiční ten business plán jako generovat zisk, ale prostě bydlení stejně jako dechání nebo jedení prostě jeden ze základních jako lidských práv a je to ústavní právo. Aby bychom možná podobně jako chartisti v 77. měli chytnout ten současný režim prostě jako za pačesy a donutit ho, aby své vlastní ústavní a zákonný jakoby a listiny, který podepsal, prostě, aby respektoval. A podle mě třeba jedna z cest z tohle je třeba naopak, nebo naopak, ta jediná cesta, která z toho je prostě ty byty stavět, protože ten nedostatek těch bytů je prostě enormní. Ale samozřejmě stavět za těch podmínek, které jsem třeba ilustroval třeba na tom holandském příkladu nebo na nějakém jiném příkladu, protože by tady vznikaly s tím sračky, které tady budou další prostě jako dekády a stovky let, jako nikdo nechce. Jo. A jako fokusovat se spíš na to, jako podpořit to a jako
usměrnit to tím správným směrem, než to omezovat. Je mě nějak prostě pocitově jako příjemnější, přijde mi to jako správnější cesta, jo, ale to je, na to asi můžeme... Ale zároveň skutečně můžeme podívat, že jestli znáte tu webovou stránku Prázdné domy, tak jenom v chráněný zóně UNESCO je 150 prázdných činžáků. To se pak bavit o tom, protože památkáři je to povolej. No, ale tam je prostě přesně vidět, že to město, jako není možný, aby v Curychu někdo nevyužíval nemovitost 5 let. To město by mu to okamžitě sebralo. Nebo okamžitě. Prostě oni by mu zvyšovali ty pokuty až do míry, kdy to přehoupne cenu toho majetku a pak mu to prostě zabaví a že to využívat na bydlení, protože ví, že taková nemovitost, kromě toho, že externalitama ničí hodnotu těch nemovitostí vedle, tak zároveň jako to úplně dělá jako děravý zuby, vymlacuje to zuby tomu městu. Jako. Ale my tady máme, my bychom dokázali bytovou krizi vyřešit v podstatě v podmínkách, který jako my máme. Jo? Jenom bychom museli si prostě říct jako znovu jakoby třeba vyvlastnění, nevnímat jako něco, co má ten pejorativní nádech z minulého režimu, ale říct si prostě, je to nástroj, jak se zbavit z těch častokrát mafiánských struktur. Jo? Cosa Nostra nebo Gamora vlastní jakoby velice významnou část jako Prahy 2, že Vinohrady a tak dále. A tam jsou prázdní činžáky právě z toho důvodu, že to je bankovní jistina pro nějaký nekalý obchody někde v Africe třeba, nebo jo, že se vlastně jakoby prázdní činžáky stávají jistinou pro výměnu krvavých diamantů za kokain někde, rozumíte? Jo? A to je prostě hrozně nepříjemný, že Praha se stává tady tímhletím svobodným přístavem pro tenhle ten typ jako nelegálních a pololegálních jako obchodů. No. Prázdné doby jsou samozřejmě nesmysl z x důvodů, prostě i jako z ekologického, z urbanistického, z kvality veřejného prostranství, prostě to je jako, nechápu prostě to vůbec jako děje, jo. To je prázdné si určitě kapitola. Prostě chápeme, proč se to... No jasně, ale jak je to možný, že to tohle spíš tak. No, a je pravda, že ten jejich počet je jako enormní, no. To je, jsem tam člověk žasný, když se prochází po Praze, kolik vlastně těchhle prázdných... No jasně, no. Jo, i parcel vlastně, jako v centru města se jako nachází. Jsme se jednou bavili, že uděláme nějakou analýzu vlastně vůbec prověřený, vůbec kapacity, která by šla takhle jako vlastně vložit do těchto jako prázdných míst, než aby se prostě generovala nějaká zástavba v prstenci kolem Prahy nebo něco, tak koncentrovat tu zástavbu do toho intravánu. Jo, kolik vlastně je ta rezerva té Prahy, když jsme zrovna u Prahy, ale to je samozřejmě u jakéhokoliv města úplně jako stejný. Spíš už na tom pracujeme. No. Že my se jako zabýváme vlastně i nějaký jako urbanistickými datovými analýzami vlastně a tohle je téma, který nás jako hodně zajímá. A právě, že jako zrovna analyzujeme jako Prahu nebo nějaké části vlastně a tohle je vlastně jako věc, která nás jako napadla, a jsme si říkali, fajn, tak jo, a teď se jako neustále tady házíme nějaký číslo vlastně, že se do Prahy vejde celý Brno. Je to pravda? A vlastně my máme nástroj na to, jak to jako zjistit, jo? Jak to jako spočítat. Jo? Tak jsem to právě včera řešil tady s kolegyní a začínáme na to pracovat. Prostě, jsme tam je hrozně nepříjemný, že vlastně jak v tom ten komunismus nám, nebo ten experiment toho státního socialismu, nepodařený experiment státního socialismu, nám odkázal hrozně nepříjemnou jakoby atmosféru toho postkomunismu, v kterém vlastně se strašně těžko cokoliv reguluje nebo nabízí nějaké řešení, které jsou nějak strukturálně jako vybavený, protože to okamžitě může protistrana sestřelit s tím, že hej, komunisti. Že? Ale to mně jako přijde, že třeba Piráti, který já považuji za jednu jakoby z lepších stran, obrovský výhrady k nim mám samozřejmě, ale tak řekli prostě největší problém Prahy je bytová krize. Pojďme řešit, aby jsme mohli se vůbec od něčeho odpíchnout. My nejsme ani pravicová, ani levicová strana, děláme to na základě dat. Pojďme si zjistit z elektroměrů, kolik máme prázdných bytů. A od toho se můžeme odpíchnout a řešit vůbec vidět, v jaký jsme situaci. A najednou prostě pravicový strany řeknou, ježišmarja, bolševici, jako je to jeho majetek, tak se to může třeba zapálit. Jo? A tahle ta úvaha, je to jeho, a může se to třeba zapálit. Jako, je to jeho žena, tak si ji může třeba zabít. Proč nemůžou lidi jezdit v autě ve vlastní hospodě? Jako, kam jsme se to dostali? Jako, zasraný komunisti. Prostě. A tohle je hrozně nepříjemná situace, který se budeme muset nějak jako vymanit. Doufám, že i třeba nějakýma změnou toho diskurzu se to časem podaří a budeme trochu jako líp volit.
No, tak je to asi nějakým jako zranění té společnosti, protože jak jste o tom mluvil, tak mě úplně vytanulo na mysli jako jedna věc, když jsme projektovali jeden barák někde v Barceloně, ty jste představí, tak tam mě úplně fascinovalo, že to byl jako stávající barák, stávající pozemek, barák, prostě dezolátní stav, ruina, ale prostě krásný místo, krásný stromy tam prostě a všechno. A když jsme to projednávali, tak té obci jako záleželo na tom a nepovolila jako žádný kácení těch stromů, které vlastně jako dotváří charakter toho uličního prostranství. Jo. Že vlastně to je přesně to, že je to vaše, tak to zapadnout. No ne, tak pokud to má nějaký dopad do toho veřejného, jo, a když si ta obec vyhodnotí v rámci svých nějakých čehokoliv vyhlášení nebo něčeho, že prostě tohle je něco, co jako chce chránit a je důležitý prostě pro tu obec, tak to, že je to na soukromém pozemku a vlastně to soukromník je vlastně trošku jako sekundární, protože jako zastává ten veřejný zájem, že prostě ty stromy dotvářejí prostě ten charakter té ulice a musí tam zůstat tečka. Jo. Jako v pohodě, tak jsme ten barák umístili tak, aby prostě nedošlo k vychácení a úplně v pohodě, prostě protože jsme to věděli, protože ta regulace byla nastavená tak, že s ní všichni od začátku počítali, včetně majitele pozemku, jo, který tam samozřejmě ty stromy chtěl, že byly super. Jo. Je to přesně to jako, že je to soukromí a je to jenom jako v soukromých jako rukách, neznamená, že si s tím prostě člověk může dělat, co chce, že třeba tady ta španělská společnost nebo i ta holandská jako jsou vlastně o chlup dál, že prostě dospěli k tomu, že to jako není, že si to můžete spálit, protože je to vaše. Jo. A nebo jako my se jako pořád popasováváme nebo nějakým způsobem komparujeme s tím minulým režimem, protože to je ten režim, který byl k nám jakoby časově nejblíž. Ale když se podíváme na první republiku, tak to bylo z dnešního pohledu extrémně zregulovaný, co týče urbanismu a architektury. To bylo extrémně proregulovaný. To určovalo od uliční čáry po střešní krajinu, výšku plotu, průstupnost plotu, zeleň a bylo to vlastně strašně dobrý. A ty nový zástavby, co byly postaveny ve 20. 30. letech, ty celý zahradní města, tak jsou strašně dobrý právě kvůli té jako z dnešního pohledu nedosažitelně masivní regulaci, která k tomu předcházela. Regulace se stala s prostým slovem, ale naopak, jako pokud ta regulace nastavená správně, a přimíra regulace samozřejmě taky problém. A pokud ta regulace nastavená správně, tak jsou to jenom guideliny, podle kterých jako se to může prostě dál vybírat. Hlavně jakoby jasný, třeba jako pro toho nebo vlastně jako pro nějaký jako malý investory, vlastně pro který třeba, kteří jsou jako z řad našich klientů. Že v momentě prostě jako kdy mám jako nějakou proluku, vlastně chybí tam činžák a já ho chci dostavět. Jo, a teď vlastně jako zástavba, nebo jakoby ta část vedle je prostě 4patrová, vlastně ten dům vedle má 6 pater. A teď samozřejmě jako je velká debata s přesně jakoby rozvojovou komisí, kolik mám mít pater já. A vlastně jako ten člověk, když ho kupuje, tak vlastně jakoby do toho se promítá nějaká cena toho pozemku vlastně. A on vlastně jako, že neví jako předem, když dělá tu akvizici, kolik vlastně jakoby tam dokáže těch věcí vlastně jako těch pater postavit. Tak se mu jakoby špatně dělá celý ten proces. Jo. Vlastně celý to povolení trvá dlouho, když to vlastně, kdyby na to byl zpracovaný třeba ten regulační plán, jo, což je prostě nějaký nástroj, a jak jsme mluvili třeba o té Vídni, ta je nakreslená do každého decimetru celá. To samý Amsterdam. To je taky pokrytý jednotlivýma regulákama. To je vyřešený. Protože prostě jakoby, já se podívám do toho regulačního plánu, podívám se, řeknu si, tohle to chci koupit. Aha, tady můžu postavit 5 padlíží. A už o tom nikdo nediskutuje. Nikdo o tom nediskutuje. Jenomže Praze prostě velký hráči poruší střešní krajinu, jen toho víc ne. A pak zaplatí pokutu, která je menší než pronájem té plochy za 1 měsíc nebo něco takového. To už pak generuje tady tyhle negativní. Na závěr něco takového, kromě, tak třeba apokalypsa, Trump. Ona by stačil.